Boss jihoafrického podsvětí. Po příjezdu do Jihoafrické republiky krejčíř navázal kontakty s tamním podsvětím. Je spojován s nejméně 10 vraždami svých spolupracovníků a nepřátel. Zavražděni byli například německý obchodník s automobily Uwe Gembela, majitel striptýzových barů Lolly Jackson, údajný šéf tamního podsvětí Cyril Becka či libanonský podnikatel Bassam Issa, zvaný Černý Sam. V roce 2013 ho média obviňovala z toho, že se pokouší ovládnout kriminální scénu v Kapském městě. V červenci 2013 těsně unikl pokusu o vraždu. Bylo na něj vypáleno několik střel z dálkově ovládaného zbraňového mechanismu, ukrytého v prázdném Volkswagenu Polo. Vrah se však netrefil a auto bylo posléze odpáleno pomocí dálkově ovládané nálože.